Dobře svému tělu jen to nejlepší. Více magnéza, více horčíku, více zdraví. Když zakoupíš jedno balení magnéza v libovolné perlivosti, získáš šanci vyhrát zbrusunový iPhone 14 Pro Max, vybaven technologiemi nejnovější generace. Akce platí ve všech pobočkách Tamda Foods a e-shop Tamda Express. Od 1. do 31. července. Více informací najdete na tamda.eu/magnesia.